Ahoj, děti! Podíváme se na násobení číslem 6, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 36. Vybarvěte žlutě. Budeme počítat, vy si zavřete oči, já budu diktovat příklady a vy je snažte vypočítat rychleji, než já řeknu výsledek. Jdeme na to!

Dva krát šest, dvanáct, osm krát šest, čtyřicet, osm, tři krát šest, osmnáct, sedm krát šest, čtyřicet, dva, desetkrát krát šest, šedesát, nula krát nula, hotovo. Otevřete oči. Kdo jste stíhali, tak už si myslím, že to umíte dost dobře. No, ale máme tady ještě druhou část. Větší než 20 a menší než 36. Větší než 20. 24. A je to možné? Jenom jedno číslo. Větší než 20. Ne, ještě 30. A 30. Já se raději podívám na to řešení. No jo, je to tak. Jenom dvě žlutý. Dobrý. Tak, jestli vám to šlo, tak jsem spokojený a myslím, že vy můžete být také.